Nejnovější generace chytrých hodinek Samsung Galaxy Watch prošla obrovskou změnou. Nový je operační systém, zdravotní senzory, ale taky design a v neposlední řadě rovněž částečná změna názvu. Vítám vás u recenze na chytré hodinky Samsung Galaxy Watch 4 Classic. Dostupné jsou ve dvou velikostech, tedy 42 a 46 mm. A jak si můžete všimnout, menší verze působí ve srovnání s 46 mm hodinkami Huawei Watch 3 Pro poměrně titěrně. Na druhou stranu se Samsung nijak netají tím, že tahle menší verze míří spíše na dámské zápěstí a kromě černé je k dispozici také ve stříbrné barvě. Hlavní výhodou oproti základní verzi Galaxy Watch 4 je každopádně tahle fyzická otočná luneta, která při otáčení cvaká a má tak akorát tuhý odpor. Další věc, za kterou si hodinky zaslouží pochvalu, ale zároveň může způsobit určité pozdvižení, je sjednocení šířky řemínků na 20 mm. Doufejme, že v tomto ohledu zůstane Samsung konzistentní a 20 mm zachová i do budoucna. Což znamená, že pokud budete mít v domácnosti větší i menší verzi, můžete si řemínky prohodit. Líbí se mi také, že spodní strana je skleněná, tudíž antialergická. Je místem, kam výrobce umístil nespočet senzorů. Největší novinkou je BIA senzor, který měří tělesnou kompozici, podobně jako třeba chytrá váha, s tím rozdílem, že na tyhle hodinky byste si rozhodně stoupat neměli. Pomocí analýzy bioelektrického odporu zjistí množství škodlivého viscerálního tuku v těle a hodinky vám tak mohou spočítat BMI, stejně tak spočítají hmotnost kosterního svalstva. Měření probíhá v celku jednoduše. Přiložením prsteníčku a prostředníčku druhé ruky na dvojici tlačítek, kterými do těla proudí slabý střídavý proud, senzor zjišťuje množství vody v těle, kdy tkání s vyšším obsahem vody prochází proud rychleji. Tuk přitom obsahuje méně vody než svaly. Při prvním spuštění se na hodinkách zobrazí i vcelku podrobný tutoriál, podle kterého se doporučuje měřit se zvednutými pažemi, takže nějak takto. Naměřená úroveň tělesného tuku se v mém případě obvykle pohybovala kolem 18%. Občas se ale také zásadně lišily a vyskočily až na 24%, ale také zhruba 15,5%. Samozřejmě se nejedná o lékařské zařízení, takže se neočekává žádná extrémně vysoká přesnost. Ostatně na to vás Samsung upozorňuje i sám a poslouží v podstatě jako indikátor toho, kolik tuku v těle máte nebo ne, což se hodí. Co mě překvapilo, je také potřeba stáhnout si další zdravotní aplikaci k měření EKG či krevního tlaku, přestože jsem měl hodinky spárované s Galaxy Z Flip 3. U něj si mimochodem můžete sladit tapetu vnějšího displeje s hodinkami. Pro správné fungování a využití všech funkcí vám tedy rozhodně nestačí jedna jediná aplikace. A to je podle mě trochu škoda. Pokud nevlastníte Samsung telefon, počítejte s tím, že si budete muset logicky aplikací stáhnout víc a udělit jim všechna možná potřebná povolení. No a pokud máte náhodou iPhone, tak si tyhle hodinky rozhodně nekupujte, protože by vám nefungovaly vůbec. Tím se dostáváme k operačnímu systému, kterým je Wear OS s nadstavbou One UI, takže nemusí být na první pohled patrné, že se už nejedná o hodinky s Tizenem. Rozdíly však každopádně najdeme. Jedná se třeba o možnost stahovat aplikace z obchodu Play nebo hodinkami platit. Přestože měla možnost bezkontaktního placení pomocí Google Pay na Wear OS fungovat až od 27. srpna, mohu potvrdit, že jsem s hodinkami už několikrát zaplatil na parkovišti i v restauraci. V takovém případě počítejte akorát s tím, že si na hodinkách musíte nastavit zámek. Obecně je spojení Wear OS s hodinkami od Samsungu výhodné, neboť máte nyní k dispozici ještě větší galerii aplikací, takže si do hodinek můžete stáhnout v podstatě všechno, co vás napadne. Od Spotify přes sportovní aplikace až po chatovací appky typu Telegram. Skrze hodinky si můžete zprávy nejen číst, ale také na ně samozřejmě i odpovídat. Z dalších specifikací bych rozhodně chtěl vyzvihnout procesor Exynos V920, což je 5-nanometrový chipset, který zajišťuje krásně svižný chod. Nechybí zvýšená odolnost, podpora GPS a dalších navigačních služeb a hodinky vám tak v tomto ohledu poslouží stejně jako předchozí modely, tedy můžete klidně s nimi jít sportovat, měřit si ušlou trasu, uběhnutou vzdálenost a tak dále. Výtečný je také Super AMOLED panel o úhlopříce 1,2 palců, který má velmi vysokou svítivost a také jemnost.
dost. Na displeji se krásně dívá, ať už jste doma, v přítmí, nebo klidně venku na přímém slunečním světle. Spolehlivě funguje také automatická regulace jasu a stejně tak vás potěší, že tady máme nový typ ochranného sklíčka Corning Gorilla Glass TX. Hodinky mají přehršel sportovních i zdravotních funkcí, pokročilý otevřený systém Wear OS a tak se logicky nabízí otázka, jak dlouho vydrží na jedno nabití. V tomto ohledu začnu tím, že tady u menší varianty máme logicky také menší baterii, kde výrobce slibuje 1 až 2 dny na jedno nabití. U té větší by to poté mělo být 2 až 3 dny. Takže jsem v podstatě rád, že jsem mohl vyzkoušet výdrž u té menší varianty. V praktickém životě to vypadá tak, že pokud jsem si hodinky ráno nabil na 100% a celý den je používal, tak jsem zvládl s těmi hodinkami i spát, tedy si změřit kvalitu svého spánku a případně i jestli chrápu nebo ne. Tady toto měření, to měření nebo poslech chrápání, funguje ovšem tak, že musíte mít vedle sebe také telefon, jehož mikrofon právě zaznamená to chrápání. A protože upřímně nechrápu, tak jsem to ani nemohl vyzkoušet, ale funguje to v podstatě na tom principu, že telefon uslyší, že chrápete a hodinky změří, v jaké spánkové fázi se zrovna nacházíte. Samsung Galaxy Watch 4 Classic v tom menším provedení jsou tedy z mého testování spíše jednodenní hodinky. Nabíjet je můžete bezdrátově, respektive jak dodávanou kolébkou, kterou naštěstí najdete stále v balení, tak přes nějakou jinou nabíječku se standardem či. V tomto ohledu ovšem opět musím zmínit, podobně jako u předchozích generací, že ne každá bezdrátová nabíječka standardu či vám bude fungovat. No a co by mě u hodinek opravdu potěšilo, by byla podpora nějakého hodně rychlého nabíjení, protože nabít je z 0 na 100% zabere zhruba 100 minut. Právě díky tomu, že ta výdrž není nijak extra úžasná, je v podstatě zcela standardní, podobně jako u Apple Watch, klasický jeden den, by to byla velká výhoda, protože byste ty hodinky mohli alespoň nabít hodně, hodně rychle. Třeba se dočkáme u příští generace. Tohle byly každopádně mé dojmy z testování Galaxy Watch 4 Classic. Určitě se můžete těšit na další videa, zaměřená třeba tady na Galaxy Z Flip. Do komentářů nám napište, co si o hodinkách myslíte vy, jak se vám líbí, nelíbí, co byste u nich rádi viděli. A já vám tímto děkuji za pozornost a uvidíme se zase příště na mobilne.cz. Ahoj.